Vážení diváci internetové televize, dovolte mi, abych vás opět přivítal co nejsrdečněji u našeho pravidelného pořadu, jimž jsou besedy. Dovolte, abych přivítal starostu Dolního Benešova, pana Martina Štefka. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, bod číslo 1, to znamená Hlučínský bál. Vaše dojmy z toho, vy jste vlastně jako město garantovali tady tento ples, takže jaké jsou reakce, jaká byla zpětná vazba? Já bych se vrátil úplně k počátku, protože když vlastně řídil nebo byl předsedou Sdružení obcí Hlučínska pan Josef Zavadský, tak přišel s myšlenkou uspořádat vlastně Hlučínský bál, což je vlastně setkání všech obcí na Hlučínsku a vlastně lidí, kteří se chtějí bavit. Letos vlastně se u nás uskutečnilo 13. Hlučínský bál a myslím si, že podle reakcí jako zúčastněných a podle zájmu lidí, kteří v podstatě zájem převyšuje nabídku sálu jednotlivých obcí, kde se tyto bály uskutečňuje, svědčí o tom, že to je velice zdařivá akce a myslím si, že dál bude pokračovat a myslím si, že to má dobrou tradici a rok od roku se to vylepšuje a myslím si, ale vždycky to záleží na lidech, protože pokud přijdou lidi a neumí se bavit, tak můžete dělat cokoliv a bavit se nebudou. Pokud přijde taková společnost, jak tady byla tuto sobotu, která se výtečně bavila v podstatě ráno, ale nechtěli odcházet domů, takže svědčí to o tom, že jsou to lidé, kteří umí nejenom pracovat, ale umí se jí bavit. Já si vzpomínám právě na ten první ples, který se shodou okolností uskutečnil v kulturním domě v Dolním Benešově, a tam si vzpomínám, že tam byl takový ten počáteční ostý, že ti starostové před sebou, přestože se znali, tak nechtěl nikdo udělat žádné foupa, prostě žádný společenský prohřešek, takže to bylo takové chladné. Teďka rok od roku vlastně je vidět, že opravdu ta symbioza, ty vztahy mezi jednotlivými starosty opravdu jsou až na úrovni téměř přátelství. Ono to souvisí vlastně i s tou činností, protože ano, to bylo v počátku, kdy Sdružení vlastně obcí Hlučínska začínalo, přece jenom se nevědělo, do čeho se jde. Myslím si, že za těch několik desítek let, vlastně 13. ročník, takže za tu dobu spousty starostů se vlastně začalo vyměňovat zkušenosti, setkávají se častěji vlastně na sněmech, při různých jiných příležitostech, to znamená, skutečně jsou tam vazby přátelské a v podstatě to vlastně vytváří tu atmosféru, která vlastně panuje nejenom na těch plesech, ale i všech setkáních formálních či neformálních v rámci celého sdružení. Mm. Dostaneme se ještě k jedné příjemné události, a to jsou dolnobenešovští hasiči. Slavili výročí, vy jste byl vlastně přítomen na jejich slavnostní schůzi, na jejich shromáždění, valné hromadě. Jaký je postoj města vůči dolnobenešovským hasičům? To znamená otázka třeba nadřízenosti, financování a podobně. Určitě to není nadřízenost, samozřejmě všichni občané Dolního Benešova, samozřejmě i zastupitelé si uvědomuje, že sdružení hasičů a vlastně ten dobrovolný sbor, hlavně zásahová jednotka, jsou pro obec nesmírně důležití a svědčí to o tom, že obec je podporuje. Nejenom finančně, ale v podstatě i materiálně, to znamená, vyhovuje, pokud je to možné, samozřejmě v rámci svých možností. A vzhledem tomu, že hasiči patří k nejstarším občanským sdružením na území města, protože v letošním roce slaví 125. výročí od svého založení, což je úctyhodné a krásné výročí. A město skutečně podporuje, zakoupilo nové auto hasičské před 2 lety. Teď vlastně se společně připravujeme, jak vylepšit zázemí, to znamená hasičárnu, bude se na tom spolupracovat. Ale zase, je to pouze nějaký materiální to. Pokud by ten zájem ze strany hasičů nebyl, to znamená, že pokud by ti lidi sami nechtěli, tak se to nedá jenom tlačit penězma, musí tam být zájem lidí, kteří to chtějí dělat a myslím si, že Benešov to dělají dobře, protože se sešla zase skupina lidí, která to táhne a která skutečně ty hasiče dál poslouvá dál pořád rok od roku. U těch hasičů, podobně jako u jiných spolků, to bylo vždy postaveno na tom, že si vychovávali mládež. Je v dnešní době ještě zájem ze strany mládeže působit třeba na hasičském sportu? Určitě ten, kdo se zúčastnil valné hromady hasičů, viděl vlastně ten potěr jakoby hasičský. Bylo tam vlastně kolem 10-12 dětí, které vlastně chodí do toho vlastně úplně nejmenšího sdružení hasičů a vlastně připravují se vlastně tímto požárním sportem.
potom pro ten další vlastně postup do té zásahové jednotky. Samozřejmě ne všem se to podaří, protože řekněme si upřímně, že každý hasič, který by chtěl být v té zásahové jednotce, musí mít za prvé dobré zdraví, což je první předpoklad, za druhé musí být taky víc času, protože to přece jenom je náročné, protože není to jenom výjezd k samotným požárům nebo záplavám, ale je to dlouhodobá příprava vlastně celoroční. Mm-hmm. Já myslím, že hasiči to je složka, která dělá nejen tady tuto práci, tu profesní, na kterou je zaměřena, ale jsou taky významná společenská kulturní organizace, protože pořádají celou řadu aktivit, pomáhají při pořádání aktivit, takže já si myslím, že to je vlastně složka, na kterou můžeme být maximálně hrdí. Určitě, protože on nepomáhají vlastně jenom při těch záchranných akcích, to znamená požáry, záplavách a věcí, které se tady vlastně v dopravních nehodách dneska taky, ale je to vlastně i u kulturních akcí, to znamená jako požární hlídky, vlastně při problémových zápasech, fotbalových nebo sportovních utkání, vlastně jsou tam taky se svým vozidlem, v případě nějakého nezdaru nebo nějakých potyček, pomoc vlastně pořadatelům udržet nějaký pořádek. A myslím si, že nám pomáhají vlastně při sběrech velkého objemu odpadu, kdy nám pomáhají s hlídáním vlastně těch míst, tak aby tam nevznikly černé skládky, protože v minulosti jsme s tím měli problém a teď vlastně další 4 roky, kdy spolupracujeme s hasičema, je to vlastně bezproblémové. A za to bych jim chtěl teda velice poděkovat, protože je to velice zaslužná činnost nejenom pro obec, ale i pro všechny občany. Já si myslím, pane starostu, když hovoříme o hasičích, tak možná by bylo zajímavé zmínit jednu věc. Nevím, zda to občané ví, já se přiznám, že jako to nevím, jak funguje spouštění signálu a vůbec obecně taková ta pohotovost kraje. To znamená, že v hasičárně stále je nějaký člověk v případě, že je požár nebo nějaká událost, tak výjíždějí, anebo to jsou lidé, kteří normálně pracují a jak to funguje? My nejsme na tak vysoké úrovni, aby byl v hasičárně pořád nějaký člověk, který by vyjížděl při požáru. Jsou to normální lidé, kteří pracují, ať už to ve firmách nebo podnikají. A v podstatě v případě vyhlášení požáru jsou určeni v dopoledních hodinách, odpoledních hodinách a podle toho, na jakém území nebo kde se nachází, vlastně dostanou. Dneska už se to neděje jenom sirénou, ale je to formou SMSky. Ty členové zásahové jednotky dostanou SMS-ku zprávu o problému a vyráží do, kdo je v dosahu, vyráží vlastně do hasičárny. Právě proto je důležité, aby ta jednotka byla dosti početná, aby vlastně vždycky byl někdo v dosahu. Blížíme se k závěru, pane starosto, já bych jenom vždycky řekl, a řekl jsem to vlastně i na té volné hromadě, že bych si hrozně přál, aby občané Dolní Benešova hasiči nikdy nepotřebovali, což je taková dvojzačná informace, protože ať požáry nejsou, ať nejsou živelné pohromy, u kterých zasahují, nicméně myslím si, že všichni občané z Dolního Benešova jsou nesmírně rádi, že tady tito dobrovolní hasiči v Dolní Benešově existují. Samozřejmě, já bych jim taky přál, aby vlastně dělali jenom takové tu prevenci až různé cvičení, jak bylo teď vlastně v prostorách zámku ve sklepě, tak vlastně v neposlední řadě minulý týden v sobotu ve škole, kde si zkusili vlastně, jak by zasahovali ve škole. Myslím si, že to jsou věci, které by měli dělat. Samozřejmě aby se věnovali požárnímu sportu a aby se věnovali dál té prevenci. Pane starosto, my vám děkujeme za rozhovor a těšíme se u dalšího setkání, kdy přinesete novinky o dění v Dolní Benešově. Děkuji taky. Na shledanou.